Dobrý den, dámy a pánové. Pokud jste to nepoznali, tak jsme u moře. Ale ne tak u leda jakého. Rybník moře byl totiž zařazen na národní seznam evropských významných lokalit. Ať už to znamená cokoliv. Nicméně hnedka vedle, uprostřed lesa, mám pro vás ke koupi chatu. A aby toho nebylo málo, má u sebe rybník a molo. Jste zvědaví? Tak se na to pojďme podívat. Chata je zděná, v udržovaném stavu, hodná ale spíše k rekonstrukci. Nabídne vám 35 metrů čtverečních užitné plochy, prostorný obývací pokoj s kamny, ložnici, kuchyň a samozřejmě sociální zařízení. Chata je napojená na elektřinu a má vlastní kopanou studnu. No nic, já radši rychle dojím buřta a mizím odsud, protože jinak hrozí riziko, že tady v lese zakořením. Atmosféra je tady totiž úžasná. Pokud byste se sem chtěli podívat osobně, tak mi zavolejte a domluvíme se na prohlídce. Já se jmenuji Petr Ivanko, jsem realitní makléř a potkávat mě můžete v Pardubicích. Mějte se hezky.